Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska vám ukážu, jak si udělat tyhle ty šmrncovní vlny, se kterýma nikdy nešlápnete vedle. Já jsem si uměla vlasy, jak si můžete všimnout, protože už to byla třeba. A hlavně jsem vám chtěla vlastně ukázat, jak s těmi vlasy pracuju, vlastně úplně od začátku, když chci mít vlnitý vlasy a aby mi ty vlny hezky, co nejde, ale vydržely. Vlasy jsem si uměla pomocí řady Sublime Oil, což je vlastně hydratační řada, což je pro mě hrozně důležitý, protože vlivem vlastně teďko jiných teplot se mi zase o to víc vysušuje pokožka hlavy, což já na to hodně trpím. A teďko tady se mi zase ještě udělaly nějaký lupy, ale už je to zase takový to zahojený, takže teďko mi spíš jenom jako odpadávají, ale musím hodně dbát hlavně na tu hydrataci té pokožky. Na vlasy teďko použiju tenhle ten Elevate Me Curly Cream, což je krém, který pomáhá definovat vlny. A můžete si všimnout tady číslo 308, ta trojka je vlastně síla fixace a je to taková střední síla. Framezi to má tak, že to má od jedničky do šestky, šestka je nejvyšší, jednička je prostě nulová, že jo? Nejnižší prostě nulová, to je prostě nulová fixace, jo? Že to prostě nemáte očekávat žádnou fixaci od toho. A ta trojka je takovej střed, zlatý střed. Ale na závěr ještě použiju lak na vlasy samozřejmě, abych to trošičku zafixovala. Tohle to je 607 a jak jsem říkala, tak šestka je nejvyšší a tenhle ten lak na vlasy je naprosto skvělý, protože vy si tím můžete nastříkat vlasy, jak chcete a neudělá vám to takovou tu šílenou slepenou krustu. Vůbec ne, ty vlasy jsou furt jemný, ale jsou perfektně zafixovaný. Miluju, fakt jako to je nejlepší lak na vlasy, jaký jsem kdy měla. Jak jsem řekla, použiju tento krém, nanesu ho takhle na narty, jsem chtěla říct, ok, narty ne. Rozetřu dlaních a začnu nanášet do vlhkých vlasů, jo? Tahle ta červená řada For Me, vlastně od Framezy, je určena právě na vlny, jo? Takže když si chcete dělat kudrnatý vlasy, nebo prostě rádi používáte kulmy, jo, vlníte si vlásky, tak tyhle ty produkty jsou právě na to určený. Použiju ještě trošičku pěny. Já naštěstí mám pevný vlasy, takže oni to přežijou. Tak. Já to chci fakt jako hodně podpořit ty vlny, mít to hodně fixnutý. Ta pěna tam má zase fixaci číslo 4, což už je o něco silnější. Na všechno samozřejmě platí moje sleva Teribo na stránkách Beauty Online, což platí na všechno, komplet na všechno od značky Framezy plus nějaký značky navíc. Vlasy si teď vyfénu, protože já je nesmím nechávat moc dlouho vlhký, protože okamžitě moje pokožka bobtná, okamžitě se dělají větší lupy, prostě užívám si tu pokožku jen co je radost. A na vyfoukání použiju tenhle ten zlatý Parlux, jo, novinka, u mě novinka, já už mám jeden Parlux a to je takovej tmavě zelenošedý, hele, to vám teďko neřeknu, ale už jste ho tady určitě v nějakých mých videích viděli, stoprocentně. Jako nikdy jsem nevěřila, že je důležitý výběr fénu, protože jsem si říkala, sakra, fouká to jenom teplý vzduch, co je na tom prostě jinýho, jo, ale když jsem měla vlastně jiný, takový levnější, fakt jako hodně levný, tak jsem zjistila, jak moc velký rozdíl to je, protože tenhle ten fen vlastně vám vysouší ten vlas zevnitř ven, než zvenku dovnitř, tím pádem se ten vlas nepřesouší a je to hrozně rychlý, což je skvělý, když máte hodně hustý vlasy a všechny hustovlásky vědí, jak moc dlouho to trvá vysoušit takový množství vlasů. Jo, takže tady to strašně na tom oceňuji, baví mě to. Já ty vlasy vždycky prosuším co nejvíc, aby nebyly úplně mokrý a pak teprve sahám po hřebenu. Jak si můžete všimnout, tak právě to dělám celou dobu tady rukou, že to jenom takhle projíždím. A pak, když jsou ty vlasy téměř suchý, tak teprve sáhnu po hřebenu. Protože vlasy, když jsou vlastně mokrý, vlhký, tak jsou hodně křehký a mají tendenci se lámat. Takže je lepší tolik nečesat, jo, a když tak mít fakt jako nějaký dobrý hřebeny na tom, nějaký šetrnější než nějaký hustý, a že byste si ty vlasy trhali. Vlasy jsou vysušený. Celkem mi ta pěna dala i uvím, tyjo, jsem jak Hagrid. Vlasy si navlním pomocí téhleté elkové kulmy. Já myslím, že tenhle ten tvar už znáte a myslím si, že tuhle tu kulmu jste už u mě taky viděli, ale možná spíš na Instagramu. A já si vlasy samozřejmě rozdělím tak na 3 sekce. Kulma je rozehřátá a já začnu točit pramen směrem ven. Nedělejte příliš silné prameny. Tak, jak vidíte, tak jsem se tady konec nechala
takhle volnej a budu vlastně ty směry střídat. Takže nejprve ven, pak dovnitř, ven, dovnitř, ven, dovnitř. A udělá mi to takový příjemný, hezký rozcuch, takový hrozně hezký styl, že hlavně mi ty vlny ani do sebe nezapadnou a neudělají takovou tu jednu velkou vlnu. No a něco takového teďko udělám po celé hlavě, takže si dejte kafíčko, jděte si žehlit, já jdu si zatím vlnit vlasy. Na té kulmě oceňuju hodně to, že je to hodně rychlý. Je to hodně rychlý, ale samozřejmě závisí, jak moc celý prameny uděláte, protože já jsem tady na začátku ty prameny udělala silnější, takže to trvalo trošku díl. Ale jinak, když dáte jako takový fakt jako přiměřený, ale jako tak jako normálně vám to trvá, já nevím, 10 vteřin, když to tam necháte maximálně, jo? Když napočítáte do 10, pustíte to, tak máte vlnu hotovou. Samozřejmě, čím déle tam ten pramen necháte, tím vlastně prstinkovitější ta vlnka bude. Takže to už zase opět záleží vlastně na tom, co chcete za vlny. Vlasy jsou natočený. Už jsem to i rozpustila, zabralo to celkem dlouhou dobu, dokonce mi i během toho kulma vypla, že asi usoudila, že už asi nenatáčím ty vlasy. A teďko pomocí prstů ty vlasy jemně, opatrně pročešu. A můžete se všimnout, že ty vlny díky tomu, že jsem střídala ty tvary, ty směry, tak ty vlny jako do sebe nezapadají. Jo, a moc mě baví to, jak je to dole rovný. Můžete to když tak případně volíznout žehličkou, ať je to uhlazenější, ale to už jako záleží na osobní preferenci, jak moc chcete mít ty konce ulízlý. Vlasy jsou stále měkký. Stále cítím, že jsou hezky zafixovaný, že se nemusím bát, že by klesly nějak, ale jsou měkký a opravdu na dotek není poznat, že tam je krém i tužidlo. Kdybyste pak chtěli ty vlasy ještě o něco víc zafixovat, pokud byste nevěřili moc těm produktům a chtěli fakt ještě větší fixaci, když třeba znáte svoje vlasy, tak určitě použijte na ten 607, šestka nejvyšší, vlastně nejsilnější ta fixace. Já to teď ani nepoužiju, protože necítím tu potřebu, vnímám, jako cítím, že ty vlasy jsou dobře fixnutý a že něco navíc nepotřebujou, ale je to jedna věc, kterou rozhodně teď chci použít. Asi bych ani nemusela, ale cítím takovou lehkou potřebu použít lesk na vlasy. Tak tady to jsou finální vlasy. Já doufám, že se vám to líbí. Já jsem nadšená, já to miluju. Dlouho jsem si tady ty vlny nedělala a miluju je, budu se je takhle dělat asi často. Já jsem se dělala hlavně, když jsem měla mikádu, tak přišlo hrozně nějaký šmrncovní. A tak no. Kdybyste cokoliv potřebovali, dole v informacích máte komplet všechno vypsaný, včetně slevy samozřejmě. A já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se. Čau.